Operační sál číslo 4 Třebícké nemocnice se proměnil v centrum urologického vzdělávání. Šest urologů z různých koutů České republiky se zde sešlo na workshopu transuretrální enukláce prostaty, tedy moderní a šetrné metody odstranění zvětšené prostaty. Pod vedením primáře Ivo Šabackého a jeho kolegy z opavy primáře Romana Staňka se účastníci učili nejnovějším postupům a technikám, které mohou výrazně zlepšit Péči o pacienty. Je to metoda, kterou de facto může dělat skoro každé urologické pracoviště, protože ty bipolární resektoskopy, které pracují s plazmou, jsou ve výbavě všech pracovišť. A problémem, proč to všechna pracoviště nedělají, je to, že je to výkon, který je poměrně náročný. A proto taky my děláme tady ty workshopy, kdy kolegové z jiných nemocnic, kteří by rádi tuto techniku začali dělat, nebo někteří ji začali dělat a chtějí se ní nějak zdokonalit, tak se přijedou podívat, jak, jak to děláme. Workshop zahájili již ve čtvrtek přednášky o nejnovějších technologiích a technikách bipolární enukleace prostaty s důrazem na jejich výhody a limity. Tyto postupy prováděné pomocí laseru nebo plazmy jsou méně invazivní a nabízejí rychlejší rekonvalescenci pacientů. Můžu s tímto problémem je velká řada, naštěstí vývoj den neustále kupředu. Třebícká nemocnice podporuje pokrov v operativě i pravidelnou modernizací potřebného přístrojového vybavení. Nedávno byl zakoupen například holmiový laser a je tedy možné provádět tyto pro pacienta velmi šetrné operační zákroky.